něco jako například, víš, já nemůžu mluvit za všechny muže, ale já osobně jsem kretén z následujících důvodů. Co jí na to říct? Ztratil jsem mě. Ale pak, když už jsem odešel z toho večírku, tak mi ta otázka pořád vrtala hlavou. Nechce se mi totiž smířit s myšlenkou, že jsou všichni chlapi kreténi. Protože jestliže jsou všichni chlapi kreténi, no tak jsem kretén i já, že jo? A tak jsem o tom začal přemýšlet, proč si tohle o nás ženy myslí. Tak nejdřív jsem se snažil vzpomenout, jestli o nás vůbec někdy smýšleli jinak. Vrátil jsem se do svého dětství. Na co jsme si, pánové, třeba jako kluci hráli? Tak na indiány, na kovboje, že jo? Na četníky, na lupiče, na vojáky. Honili jsme se, svazovali jsme se, házeli jsme po sobě různé věci. Od sněhových koulí až po kamení. Byla to přece ohromná sranda, že jo? Ale holky? Holky si házeli jinak. Naše parádní bitvy jim přišly debily. Oni totiž radši hráli hru zvanou domác. Jedno se nepozoroval. Tvářili se, že dělají úplně normální domácí práce. Normální, co to děláš? Menu nádobí nevidíš. A nechceš třeba pomoct? Můžeš třeba uklízet. Tak fajn. Do dneška nechápu, jak se někdo ve volném čase může bavit hrou na vytírání. Tak si bych byl hotový asi tak za 3 minuty, že jo? Nebo třeba skákali gumu. No tak to mě vždycky dorazilo. No protože ale měli gumu a ani jednu z nich nenapadlo nikoho svázat. No a jak se na naše rozdílné hry dívali autority? No holčičí vychválili, hladili holky po vlasech a my jsme dostávali pohlavky a poznámky do žákovských kníž. Protože proč? No protože naši generaci vychovávali učitelky! No a pak, protože se vlastně vyrůstal žena v zřízeném světě, nezbývalo mi než navazovat hodně přátelství s nima, abych se jako kluk naučil v tom jejich světě přežít. No a jak jsem dospíval, naučil jsem se toho od nich hodně. Například jsem se naučil, že ženy mají rády citlivé chlapce. Dokonce jsem se sám snažil být citlivým chlapcem. Stýkal jsem se proto s jinými. Citlivými chlapce. Byla to strašlivá nuda. Než ty. Ne, já jsem daleko citlivější. Já jsem ale méně soutěživý. Ne, já jsem daleko méně soutěživější než ty. Já ale rozumím ženským potřebám. Já ale rozumím ženský bolesti. No, to je možný, ale mě má paní učitelka radši. Jo? Můj proces dospívání byl vlastně taková pozvolná likvidace mužství. Začal jsem zkoumat svoje chování a hledal jsem znaky mužnosti. Vůbec mi nebylo jasné, jestli to dělám proto, abych je eliminoval jako vývojový přežitek, nebo abych je jako chlap dál v sobě střežil a rozvíjel. Vůbec mi nebylo jasné, pro kterou z těch variant se rozhodnout. Tak nakonec jsem se vlastně ani rozhodovat nemusel. Prostě přišlo období omluv. Já jsem něco udělal, žena řekla, to je moc mužské, a já jsem se omluvil. Moji ženu jsem potkal, když mi bylo 23. Hrozně jsem se do ní zamiloval a rozhodl jsem se, že se ožením. Měli jsme v plánu žít ideálem lásky, poznat se, vzít se a vytvořit jedno společné pohlaví. Varující signály ovšem přišly poměrně záhy. Například, když jsme spolu po 2 letech společného soužití plánovali svatbu, moje žena se mě zeptala, to je tichová, jak dáme ta svatební oznámení? Do papírovej? Snažil jsem se angažovat, dokonce jsem se přetvařoval. Myslím, že ty krémový by byly daleko hezčí, než ty úplně sněhobílý. Ale až jsem se snažil, jak jsem chtěl, měl jsem pořád pocit, že jako ženská nejsem dost ženská. Což mě samozřejmě demotivovalo a tak jsem to vzdal. S postupujícím časem se stejně nějak ukázalo, že jsme 2 rozličná pohlaví. Ženy a kretény. Víte? Ani jeden z chlapů teďka nevstane a nezasečí nebo nezapustá na protest. Protože všichni chlapy, jak tu sedíte, si asi říká, jo, já vím, no. Už to u mě nikdy někdo říkal, tak jo. To není možný. Podívejte se, kam ten svět spěje, jak se ty věci strašně změnily. Víte, že se to dá dobře poznat, jak se ty věci změnily. Podívejte se třeba na televizi nebo na film. Tam je to krásně vidět ve filmu, jak se věci změnily. Podívejte. V 50. letech ve filmu ideální muž jezdil na koni, měl hrubý rysy ve tváři, byl silný a nemluvil. Důležitý detail. V 60. letech jezdil na motorce, byl zhulený, nemluvil a už měl dlouhý vlas. V 70. letech byl idolem žen Woody Allen. To je takový malý brýlatý prcek, který mluvil tak rychle, že to do titulku stačilo jim překládat. Naprosto k ničemu, ale roztomilý. V 80. letech lámal ženská srdce Johnny Depp ve filmu Střihoruký Edward.
příšerně, místo rukou měl nůžky, ale důležitý bylo, že byl citlivý a rozuměl ženský duši. No a v 90. letech jsme měli základní romantický filmy hned dva. První byl Pretty Woman. Muž v tom filmu byl bohatý, ale jinak nic. Ani ten Lotus neuměl řídit, no a pak už byl duch. Muž v tom filmu byl mrtvý. Tenhle ten film musím přesně vystihovat ženský ideál. Muž, který vás může milovat, ochraňovat, ale nenechá vám umyvat lechnu. Jak jsem o tom všem po cestě z toho hrozně večinku přemýšlel, tak mi došlo, že obhájící obojitky mužství před sebou samým nebude vůbec slyku. Došlo mi, že abych je mohl obhájit, a to jsem teda chtěl, tak se musím nejdřív dokonale uvolnit, zrelaxovat, sprchat. Rituální očista. Nejdřív jsem ale v kuchyni rituálně zakousnul chleba s marmeládou, jejíž vršek jsem s osvobozujícím pocitem nechal ležerně ležet na lince. A drobky pořezání chleba samozřejmě taky. Hadry jsem nechal poházený po cestě z kuchyně až do koupelny. A pak jsem se konečně oddal osvobozujícímu vodopádu. Po očistě a dokonalém osušení jsem mokrý ručník pohodil jen tak na postel. Tenhle náš mužský rituál asi dobře znáte, dámy. A pak jsem se zavřel do garáže. Jako se moji prapředkové zavírali do svých jeskyní. A tam jsem se oddal rozjímání, podobnému pradávným rituálům pramužů. Ještě svobodný a dnešní civilizací nesvázaný. A ono to pak fungovalo. Svého pravěku. A tehdy jsem došel osvícení. Země se najednou pode mnou otevřela a já viděl všechny lidi, co kdy žili na téhle planetě od začátku všech domů. Byl jsem tam já. Byla tam moje žena, všichni naši přátelé, všichni naši příbuzní, ale hlavně předkové obou našich pohlaví. Stál jsem a poslouchal. Vnímal jsem rozdíly. Viděl jsem celý jejich životy, tisíce životů. Ale najednou jsem si všiml, že ženy jsou po mý pravici. A muži po mý levici, jako by to byly dvě různé kultury, mužská a ženská. A pak ten pračlověk ve mně řekl, jdi a řekni všem, co jsi viděl. Mu říkám já, copak já sám něco takového zmůžu? Neboj se, já jsem s tebou. Já jsem vždycky s tebou. A pak jsem omdlel. Když jsem se z toho, jak vidíte, vůbec nemohl zpamatovat. Tady bude strašný vedro dneska teda. Ale pak jsem se podíval na hodinu a s úžasem jsem zjistil, že jsem se vrátil zpátky v čase přesně o 2 hodiny. Takže byl čas jít znovu na ten večírek. Najednou mi to došlo. Ten pračlověk ve mně chtěl, abych se vrátil na ten večírek a obhájil jsem před ženami muže a celou jejich kulturu tak, jak jsem to všechno teďko viděl. Rozhodl jsem se jít. Ale tentokrát, když mi položili tu otázku, a proč jste všichni chlapi takový kretén? Řekl jsem, počkejte. Místo toho, abychom se dívali na muže jako na kretény, pokusme se na ně podívat jako na jiné. Vnímejme muže a ženy jako dvě různé kultury s různou historií. Snažme se pochopit rozdíly mezi nimi. Najednou jsem se nebál ozvat.
Nebál jsem se obhájit před ženami muže, protože moje vnitřní letitá nejistota byla totální. Úplně jsem cítil, jak ze mě promluvají zkušenosti těch mých předků a dodávají mi odvahu. Stačilo jenom naslouchat svýmu svobodnému vnitřnímu hlasu. Posuďte sami, jestli nemám pravdu. Hey,